Takže zdarec lidi, jsem momentálně ještě v Polsku, je neděle, dneska jsme skončili ve 2, takže máme docela čas na chill. Se dívám na Harryho Pottera, what the fuck. No, pojďme se asi pojat ven, ne? No, tak jdem. Jo, tady mu zamek. Projdeme výtahem, ne? Projdeme se výtahem, když jsme v Polsku. Bude prdel. Oh. Pěkný výtah, sklenej. To je ale luxus. Pásper, prosím, já vyjště z budinku. Co ty vole. Viděl jsem venku nějaký památník, tak se tam půjdem podívat. Už se velko projít, furt zavřený jako kot. Celá velký hotel, tohle zelený je celý ten hotel. Takže to je paráda, už jsme v jiném hotelu. Že mají tady jiný pivko, kluci říkali, že není moc dobrý. To je nějaký hegeš. A jinak jako tady jídlo je fakt dobrý. Většinou jsme chodili do Teska a tam je to fakt super, no. Zhruba na český, teď jsem platil 26 zlotých. Zloty. A je to zhruba krát 6,3. No, takže za 140 jsem měl polivku, 700 gramů žrádla a hlavně 700 gramů žrádla, tyhle tady se zastavili, kdybych jim měl dostat přes vydržku nějaký auto. 700 gramů žrádla a hlavně, kurva, co jsem to chtěl říct. Jo, a pití za 140, ale beda. Tak jak to fakt jde? Tam je bankomat. Poláci se dívají stejně jak Češi, vole, když na to držím kameru jako kot. Ty vole, taky sovětský budovy. Uši. Tady je ten hotel, jsem vzadu zelený. Ty vole, není tady špatně jako, ale připadá si tady, vole, v Rusku. Zima jak v prdeli, budovy vole rozsypaný, nevím no, tohle tady nějaký památníček, schválně si to přečtu dobře. VVX Roznice, povrotu zemi Slovský domac Jirzi. Vidíte? Asi nějaký 1945, to je po druhé světové válce. To asi dávají dokupy po druhé světové válce tady, že to vypadá, že to ještě nedali. Tamhle je, ty vole, blbě vidím, ale Strefa Kobiety, hoši vole. To už se tady neztratil, tak to tady moc neznám. A fakt se cítím jak v Rusku, ale tam je parádní grafit, ty vole, to musíte vidět. Tohle je libovej grafit. Děkuji. KSG, vole, co to může znamenat? Godej jebač ruch. Jo, tady má někdo balíček od cigaret, to je cigarety. Parkura. Oši. Zabreza. G. Co to je? Sazici do mlína. Sazici do mlína. Sazici, vole, co to je, vole? Tabde divezus fortuna olivic, 28.10.2012. To bude nějaká událost. Sazici jdou do mlína, umlet nějakou obilovinu. Ach, tyvo, to je stará budova. A nevím, kam bych šel, že tady neznám, tyvo, bych nedostával přidržku. Tamhle je bankomat. Ježiš, to je banka. To je banka. Bože, ono, to je banka. Bank spol zil... Čekej, bank, spolt, ziel, cizí, čekuj ten název. Snad to bylo trochu vidět, ale baví mě polština jako dost, už jsem se docela naučil polsky. Gotovka, je hotovka, jako, že platíš hotovostně, a oni většinou říkají jakoby trošku jinak, jako,
My říkáme dobrý den, oni den dobrý, noc tam bylo dobrý, to říkám dobrý. A už jako jsem chytl takový ten přízvuk, chápete mě, ne? Prostě dobrý, ale umím, ne, polsky. Tady mohu žít, tak si postavil parádní bejvák, ne tady ty ruiny, no ale tak to obejdem. Tady nějaký parčíček, ty vole. Nikdy bych nevěřil, že se dostanu do Polska. To jako rozhodně ne. Možná v prosinci pojedu do Belgie, a jenom možná. A tam budu 3 týdny. Takže uvidíte, vole, už nevím úplně polčky, chápete mě, gotovka. Takže možná uvidíte, co z Belgie. Ale neslibuju nic, protože to nevím na jistotu. Ty vole, tady je nějaká díra, to musíte teď vidět. Ty vole, doufám, že dostanu přes držku. Ty vole. Záchodový prkínko. Záchodový parkínko. Doufám, že tam není žádný bezdiák, vole, by na mě vybav. Čo, jdu do prdele, já jdu do prdele. Já se bojím jak piče. Už jsem neviděl polskýho bezdiáka, vole. Tak je tady docela pěkně, ale půjdu asi do hotelu, taky na piču. Takže asi tak. Nějaký Poláci se ze mnou smějou, vole. Protože já si radši vypadnu, nebo jsem přes držku. Protože abych zapařil. Mladí už má spolka. No, tak jsem tady obešel hotel, vole, to jsem se teda daleko nedostal. Ale tak lepší než nic. Dám si něco v hotelisu, takovou večeři dobrou, říkají, tak mají dobrou pizzu. Kanapka je bochní chleba, teda hovno. Je bulka, pěžičok, nebo pěžičík, je kobliha. To jsme se vždycky, když jsme jeli do fabriky makat, tak jsme byli v pekárně, která normálně má otevřený od 6 až do 24 hodin. To je nějak Tesco Extra, že to je otevřený furt. A já už dýchám jak muflon, protože kurva, tady je hrozná zima do prdele. To tady zase v hotelu. Je to hotel Labedy. Vole, už je tady, to je ghetto. Nie do tizi VM, ulice Tuvimia. A já i polštitý nejdřív jdou za mnou, vole. Se jsem vřet držku. A možná bych je měl následovat, ty vole. Třeba se dostanu na pivku. Ale ne, seru na to. Zpátku do hotelu, radši. Já dostanu přes držku. Zpátky ještě do restaurace. Lokal klimatizovaný. Jdeme si dát pivko, takže starec.